Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme takové zajímavé třpitivé vajíčko, do vidět třpitky. Budeme háčkovat z příze Jan Art Camellia, což je tady ta příze, která má 70% polyester a 30% metalické vlákno. V těch 25 gramech je, tady jsem někde viděla, podíváme se ještě na jiné klubíčko, 190 metrů, už to tady vidím. A tady tohleto konkrétní klubíčko měděné nám věnovala www.vlnovka-prize.cz. Já moc děkuji, přišlo nám ve vánočním balíčku. A protože mi bylo líto čekat zase na Vánoce, než tu přízi upotřebím, tak jsem se rozhodla, že obháčkuju vajíčko. A já jsem obháčkovala polystyrenové vajíčko, tady tohleto vajíčko zakoupíte buď v Tesku, já jsem ho teda pořídila na AliExpressu, ale myslím si, že ho budou mít určitě někde v nějakých dekoracích, jednoduchá věc. A tady mám pro porovnání klasické vajíčko z obchodu, takže jenom abyste viděli, že to je plus minus stejné. Ten výrobek nebo ta měděná, nebo to obháčkování má vůli, takže jestli do toho dáte živé vajíčko nebo do toho dáte polystyrenové, je to celkem jedno. Pokud byste dávali živé vajíčko, to znamená uvařené na tvrdo, tak si celkem máknete z neděle na pondělí, takže možná lepší, když ho vyfouknete. Já mám teda pro srovnání vyloženě živé, já ho dám dál, ať se mi to nerozbije. Budeme háčkovat háčkem číslo 2. A je to velice jednoduché, já jsem teda připravila i jakýsi základní nákres, ale tady to vajíčko je v podstatě háčkované od magického kroužku a vlastně dokola a tady ve finále se ubírá a pak se vlastně zháčkuje, co se dá, zbytek se stáhne jehlou nití a vlastně ještě cestou, než se to úplně stáhne, tak se vytvoří tady tohleto poutko, takže potom vám vznikne takováhle nádhera. Já z příze Camellia, pokud ještě budeme háčkovat dál, tak tady mám vějířkové, mám tady takové jakoby síťové, mám tady takové proužkované nebo kárované, tady tohle je spíš takový jakoby zajímavý proužek a pak tady mám tady toto černé. Takže já si myslím, že když jakoby zkombinujete třeba dvě barvy dohromady tady v tom třpitu, tak si myslím, že to bude velice zajímavá a hezká dekorace. Takže my se pustíme tady do toho zlatého, budeme začínat do magického kroužku, budeme začínat samozřejmě náhradou. Jinak ta příze je ideálně možná menší háček než dvojka, ale já z toho důvodu, abyste do toho mohli vložit jakékoliv vajíčko, kromě teda pštrosího, tak jsem použila spíš větší háček, aby to mělo vůli. Budeme háčkovat do magického kroužku, tady v tom pídi to není úplně vidět, takže zkuste buď v samostatném videu, pokud se vám povede, jinak zkuste spojit třeba 4 řetisková oka nebo 5 do kroužku a pak můžete háčkovat to, co háčkuju já. Takže tím pádem háčkujeme 2 řetisková očka jako náhrada za dlouhý sloupek. Nahodím, háček vedu do magického kroužku, vytáhnu přízi a ono je to fakt malinkaté, nevím, jestli tam vidíte ty 3 nitky, můžu vidět, tak vlastně uháčkujete první 2 nitky a pak druhé 2 nitky a zase nahodím přízi, háček vedu do magického kroužku, vytáhnu a uháčkuju dlouhý sloupek. Takže těch dlouhých sloupků budete mít náhrada plus 14, to znamená dohromady včetně náhrady 15 dlouhých sloupků v magickém kroužku. Trošičku stáhnu, ať mi to tak nelítá. A potkáme se na konci řady. Jakmile dojdeme na konec řady, nachystáme si to tak, aby jsme byli schopni udělat pevné oko. Tak, pevné očko můžeme stáhnout. Ne moc, protože tu volnou šňůrku to můžeme klidně protáhnout hnedka, protože jakmile potom do ní vložíte vajíčko, tak se z toho blbě vydělává, takže ideálně si ji protáhnout ven, abyste ji pak mohli zapošít. Následující řada, 2 řetisková očka za náhradu, která se nepočítá a hnedka vlastně od té náhrady dál budeme háčkovat vždycky 2 dlouhé sloupky do jednoho očka. To znamená, pokud dobře počítám, tak by to mělo být 28 plus teda ta náhrada, která se do toho vzorku u nás teď momentálně nepočítá. Takže vždycky háček vedeme do toho očka a uháčkujeme dlouhý sloupek. Takže zkuste sami do konce řady, teď to není nic těžkého. Vypadá to asi takto, když se podíváte na ten nákres. Tak jsme si vlastně udělali to zelené do magického kroužku a teď jdeme vlastně to zdvojení do každého očka, háčkujeme 2 dlouhé sloupky. Takže jakmile dojdeme na konec řady, budeme dělat zase pevné očko. A další řada zase náhrada, 2 řetisková oka, která se nepočítají, 1 řetiskové očko jako vzoreček, nahodím a háček nevedu do stejného, ale do vedlejšího místa.
a uháčkuju dva dlouhé sloupky do jednoho očka. Takže jeden, druhý a očko přeskočím a uháčkuju jedno řetiskové, jedno přeskočím a do následujícího zase háčkuju dva dlouhé sloupky. Takže jeden sloupek do stejného místa. Druhý sloupek, řetiskové očko, očko přeskočím až do toho následujícího opět dvě. Takže tato řada taky úplně jednoduchá. Ono celkově tady ty vzorečky jsou takové jednodušší, protože vlastně tu zdobnost tomu dá ta příze a ono jako není úplně potřeba se tady v tom nějak jakoby rozplývat nějakýma většíma vzorama, protože na tom prostoru, na tom počtu řad je to takové, že ne všechno vynikne, když to tak řeknu. Takže zase očko vynechám a do následujícího. Takže zkuste, mělo by vám vzniknout 14 sloupců tady těchto vzorkových. Jakmile dojdeme na konec řady, máme poslední sloupec, dva dlouhé sloupky, tak aniž bychom dělali řetiskové oko, tak se spojíme vlastně s pevným okem, nebo spojíme se pomocí pevného oka s tou náhradou. A máme ukončenou vlastně základní řadu teďka toho vzorku, kterou budeme háčkovat pořád dokola. Takže zase náhrada, dvě řetisková oka, řetiskové oko, vzorek nahodím. A teď už háčkujeme dlouhé sloupky do dlouhých sloupků, aniž bychom cokoliv rozšiřovali. Takže jeden, druhý, řetiskové oko a zase další dlouhý sloupek do dlouhého sloupku přímo do oček a řetiskové oko. Takže to je v podstatě celé. My se potkáme za chvilenku, až budeme mít potřebný počet řad, aby jsme do toho našeho tvoření vložili to vajíčko a ukážeme si, jak se bude ubírat potom už přímo na tom vajíčku. Znamená to, už se potom ty poslední řady se háčkují už s vloženým vajíčkem. Takže abyste věděli, jak na to. Takže ať vám to zatím klape a potkáme se za chvilku. Tak, jakmile máme oháčkovaný potřebný počet řad, tak vlastně do té kapsičky vložíme vajíčko, ať už takové, či takové. Pozupravíme si to. Jak vidíte, je to takové jakože volnější, takže do toho můžete dát určitě i větší vejce, krom toho pštrosa teda. A budeme pokračovat v háčkování už přímo na tom vajíčku. A v téhle té fázi vlastně, když jsme se dostali, tak vlastně budeme háčkovat tady tohleto růžové. To znamená, my budeme háčkovat zase náhradu dvě řetisková očka, nahodím a vlastně zháčkuju ty dva dlouhé sloupky, zháčkuju dohromady. To znamená, protáhnu přízi na háček, uháčkuju první část dlouhého sloupku, nahodím, háček vedu do sousedního očka dlouhého sloupku, vytáhnu. S nahozením zpracuju zase první dvě nitky a s nahozením všechny tři nitky. Řetiskové očko nedělám, háček vedu do očka dlouhého sloupku. S nahozením první dvě nitky, háček vedu do očka druhého dlouhého sloupku. S nahozením první dvě nitky a s nahozením všechny nitky. A tímhle stylem vlastně to zopakujeme, dohromady to bude 14, protože máme 14 sloupců. Takže vždycky jakoby první část, druhou, první část a druhou část. A pak všechny tři nitky najednou zháčkujeme. Ono se to nezdá, ale tím se to vlastně jakoby zúží, pak už bychom tam to vajíčko nedostali, takže proto to děláme teďka už na tom vajíčku. A pokračujeme dokola kolem celého vajíčka. Potkáme se v další řadě, to už vlastně bude jenom o tom, že si ukážeme, co s tím dál. Jakmile doháčkujeme na konec řady, tak zatím vajíčko vypadá takto. A jdeme na úplně poslední řadu, takže zase náhrada dvě řetisková oka za dlouhý sloupek. A teď v podstatě picháme do těch oček zháčkovaných dlouhých sloupků a háčkujeme pouze dlouhý sloupek. To znamená, měli bychom jich tam mít čistě teoreticky 14, což, když si vzpomenete, je vlastně ta úplně první řada, kterou my jsme dělali. A vznikne úplně malinkatá dírka, která se pak stáhne vlastně jehlou a nití. Takže tímhle stylem do konce řady a my se potkáme, ještě budeme háčkovat poutko.
Takže jakmile máme hotovo, budeme háčkovat tam, kde jsme skončili, tak si můžeme udělat třeba do protilehlého rohu pevné očko, pokud chcete rovnou, ať tam nemáte takovou díru, anebo případně to pak stáhnete jehlou a nití, to záleží na vás. A budeme háčkovat 43 tiskových oček, tak jak vidíte, jak já háčkuju úplně obyčejně pro poutku. Těch 40 je taková, řekněme, taková normální velikost. Aha, takže já znovu. To je super. Takže já si dám pevné očko. Pevné očko do protisměru. A ty řetisková očka. Musím si to lepší držet. Ono to trošilinku drhne do palce, respektive do ukazováku. Jak to má člověk omotané, tak je to takové drsnější naomak. Takže háčkujeme buď potřebnou délku, tak jak vy potřebujete, nebo mám odpozorovaný, že těch 40 řetiskových ok je taková zlatá střední cesta. Ale samozřejmě můžete mít i menší, záleží na to, ty vajíčka chcete, případně bez poutka, pokud byste nechtěli vůbec žádné poutko. A jakmile budete mít hotovo, tak v podstatě zase přiháčkujeme pomocí pevného očka to poutko zpátky k tomu vajíčku. Tak, ustříhneme přízi, nechte ji dostatečně dlouhou na to, abyste byli schopni potom ještě zapošít. Takže já budu zapošívat a u mě vlastně vypadají vajíčka takto. Takže ať se vám dílko povede a hezké svátky. Mějte se a pa, pa, pa.